Co to máš, prosím tě, na hlavě? To je přece sandová čapka. A proč máš na hlavě sandovou čepici, když jsme v Čechách? Vždyť tady nosí dárky Ježíšek. Podle mě je teda sanda lepší, že? Hele, nech diváky, ať se rozhodnou sami u představení osmáků. Po narození mu položili do jesliček a dechem ho zahřívali volekavství. Tři králové se na něj přišli podívat, aby ho pozdravili. Ukrutný Herodes se ho tak bál, že nechal vydražit všechny hoříky ve městě, ale Marie s Josefem utekli a tak Ježíška zachránili. Od té doby nosí Ježíšek 24. prosince dárky všem dětem. Santa Claus žije za polárním kruhem s manželkou sobě a sobým střežením. Chodí vždy v červené kamizole, v kalmotách a vysoké čapce. Dětem ho vozí sobě. Saně má vždy plné dárků vyrobených z čípky. Ty dává do punčoch, ponožek a nebo pod stromeček. Ježíšku, vypadáte mladě. Kolik je vám let? Zdání klame, ale nenechte se zmást. Nepamatuji se úplně přesně, když jsem se narodil, ale bude mi už něco kolem 2020 let. Tak to já vím teda přesně. Poprvé jsem se objevil v reklamě na Coca-Colu v roce 1931. Takže mi je 84 let. Proč nosíte dárky? Měl jsem k tomu předpoklady od malička. Když se mi maminka podívala do klínek, řekla, to je ale Naďka, tak naděluj do dnes. Chtěl jsem mít slávu, peníze, holky. Slávu teď mám, ale pomalu mi dochází, že by bylo lepší si založit kapelu. Dostáváte za svou práci peníze? Za tu dobu, co to dělám, jsem ještě neviděl ani korunu, jenom tu trnovou. Mě vždycky jednou za rok dovezou kamion plný Coca-Coly. Co váš rodinný život? Už bych se chtěl usadit a najít si ženu, ale nějak se mi nedaří. Všem vadí, že na Vánoce nejsem doma. Taky nám to doma nějak skřípe. Manželka se mi zahleděla do jednoho Elfa z továrny na hračky. Stala se vám někdy při rozdávání dárků nepříjemnost? Když jsem ještě jednou pozdě večer zabaloval dárky, tak jsem pomotal jmenovky a například chlapeček v Africe dostal místo oštěpu lyže a babička, která si přála bačkory s kožešinou, dostala srpovací prkno. No pohroma hrozná. Jednou, jak jsem nestíhal, tak jsem u každého domečku se brzdil a rozbil jsem při tom pár komínů. A ke všem se mi sobě zamotali ještě do televizní antény. Když jsem je rozmotával, byl to hrozný hluk. Jaká je vaše oblíbená písnička? Já mám rád Jingle Bell. Ale jsme v Čechách, tak si zaspíváme nějakou českou tradiční koledu. Thank you.